oni nechali. Hned dvojitou radost měli v pátek 14. srpna příznivci bílého sportu ve Valašském Meziříčí. V areálu TK Deza otevřeli novou tenisovou halu za 29 milionů korun. 3, 2, 1, prosím. Stavba byla financována ze třech zdrojů. Největší podíl na tom má dotace z MŠMT, která činila zhruba necelých 19 milionů. Druhým největším sponzorem byla firma Deza, která přispěla 6,7 milionů a město Valašské Meziříčí 3,7 milionů. Výška haly je od 4,65 metrů do 10,85 metrů pohřeben lomené sedlové střechy. Konstrukční nosný systém je typová montovaná ocelová hala se sendvičovým, obvodovým i střešním pláštěm. Je to pro město investice jednoznačně výhodná, protože po 10 letech, kdy skončí udržitelnost tohoto projektu, bude hala bezplatně převedena do majetku města. Slavnostní akt doprovázelo neformální setkání s dvojnásobným vítězem Davis Cupu, meziříčským rodákem Tomášem Berdychem. Já jsem se na ten dnešek strašně moc těšil. Já musím říct, že jsem ten čas tady ve Valmezu trošku jakoby zanedbával, protože ono přeci jenom člověk, jak byl furt po světě a když se vrátil na pár dní, byť jenom do Česka, tak prostě měl nebo potřeboval i trochu klidu a odpočinout a ne, aby cestoval zase přes celou republiku, takže já opravdu jsem to spíš volil tak, že rodiče jezdili za mnou do Prahy a nebyl jsem vlastně tady ve Valmezu dlouho. Teď už toho času začíná být trošku víc a je to fajn, že mám možnost se sem zase vrátit. K návštěvě tenisové celebrity patřilo nezbytné fotografování a rozdávání autogramů. I když si bývalá světová čtyřka Tomáš Berdych osobně nové kurty nevyzkoušel, o požitek ze hry nebyli diváci ochuzeni. Exhibičním utkání si zahráli domácí Lukáš Soukup a Zdeněk Děrkas, pro kterého to byl jeden z posledních tréninků na srpnové mistrovství republiky dospělých. V moderní tenisové hale s rozměry 37x53 metrů s trojicí kurtů pro čtyřhru je položen speciální povrch splňující mezinárodní standardy. Přínos nové haly pro klub je ten, že nemusíme využívat tělocvičny ve Valašském Meziříčí. To znamená, mládež, která tady trénuje tenis, může plně využívat novou halu. Provoz haly bude v celodenním režimu, to znamená, hala bude ráno fungovat zhruba od 7.30 do 7 do večera, během zimního období do 10 do večera. Více jak 20 let Deza podporuje tenisový klub ve Valašském Meziříčí, jak finančně, tak materiálně, a snažíme se opravdu navštěvovat školy a lákat mládež k tomu, aby tady hráli a využívali tento tenisový areál. Valašsko-meziříčský tenisový areál se 12 venkovními dvorci a dvěma halami s 6 krytými kurty patří k nejmodernějším ve Zlínském kraji.